ten disku. Jendisku, co tam děláš, Jendisku? Jsi přišel podívat do auta, jo? Do auta jsi přišel podívat, jo? Aby každý viděl, viď, že jsi fakt v autě. Že si z tebe nikdo nedělá srandu, veď. A že jsi živý, veď, že nejsi žádná atrapa. No. A že máš hezký parušky, veď. No, paráda, Andysku.